jsme pili čaj doma vždycky, zvlášť teda po ránu, takže vlastně celý život, to znamená těch 40 let. Tak jak si vybavuju prostě ze svého dětství, tak rodiče vždycky ráno vařili čaj, vždycky jako součástí snídaně byl čaj, takže z tohohle pohledu fakt se dá říct jako celý život. Nevím, jestli jsem začal ten čaj pít v 5 letech nebo ve 4 nebo naopak v 8, ale to, co si z dětství pamatuju, tak je prostě to, že už jako v tom dětství čaj byl součástí snídaně. Prostě. Co mě jak se přitáhlo blíž té kultuře pití čaje, tak bylo, když jsme s ženou, pozdější teda manželkou, jeli směrem na východ, byli jsme v Turecku, potom v Iránu, ale to Turecko víc, teda to bylo takový jako docela důležitý přelom, byť tam jako ta kultura pití čaje není teda žádná úplně věc, která by byla, jak si odpovídala tomu, co se tady pěstuje pod tím čajovým milstvím, ale každopádně jako i mě to trošičku jako víc naladilo na tu vlnu takový toho i s kamarádama do čajovny a podobně, a trošku do toho čaje jsem jako kdyby víc pronikal. Tam především to, jakým způsobem zase ten čaj je prostě jako vlastně jakási součást jako běžné komunikace, že prostě lidi, když se někde potkají a sednou si a potřebují si krátce něco říct, tak vždycky se pozvou na čaj, vždycky si jdou sednout i u toho ten čaj. Jo. Tohle jako je něco, co třeba odsud člověk úplně nezná. Myslím si, že takovýhle přelomový čaj bylo mate, který jsem si tehdy dával, což je teda nečaj, ale přesto to bylo v čajovně a byl to jeden takový jako z prvních mých kontaktů s tím jako kvalitním čajem nebo pitím v čajovně, tak to bylo mate. No. No možná právě tím, že to byl nečaj, že to nebyl čaj, ale pilo se to prostě že z té speciální konvičky s tou kovovým brčkem, jo, což jako bylo zase něco zajímavého, a zároveň kolem toho byl teda i ten příběh toho jako, řekněme, posilujícího nápoje a podobně, a to, že to pijí ti přátelé, když se potkají někde a tak. Takže to mě tehdy zaujalo. Vím, že možná to bylo taky tím, i tím místem toho původu, že jsem to bral tak, že vlastně člověk, když poprvé přijde do té čajovny a teď najednou vidí na tom čajovém lístku ty spousty různých čajů, prostě indických, čínských, podobně, tak se v tom vůbec nevyzná a šáhne naopak po něčem, co je jednoduchý a co z tohohle toho jako složitýho komplexu, do kterého nevidí, tak nějakým způsobem vypadává ven. A to byly právě tady ty maté rancho, maté pampero a podobně. A tak proto mě to možná taky trochu zaujalo a i v té době jsem jako hodně se ponořoval do věcí, které se týkaly třeba jako Latinské Ameriky a obecně prostě Ameriky, takže prostě i ta Jižní Amerika mě v tomhle tomu přišla zajímavá. Tak možná taky to byl ten důvod, proč jsem jako nejdřív sáhl tady do téhle oblasti. Já jsem si nikdy vlastně nezačal pít kávu a kávu v zásadě nepiju. A ten čaj prostě tím, že má spoustu různých obdob a variací, že to není jenom klasicky černý čaj, ale že člověk si může dát zelený čaj, může si dát ovocný čaj, může si dát bylinkový čaj, což častokrát taky dělám, tak vlastně to skýtá člověku jako velkou variaci toho, aby vlastně celý den mohl popíjet různé druhy čaje a nevznikala z toho závislost toho typu, že už dnes piju čtvrtý kafe. Jo, takže z tohohle titulu i ten čaj pro mě jako důležitou součástí dne, kdy skutečně jako jednou, dvakrát si dám zelený čaj, pak si dám nějaký bylinkový, někdy ovocný, a je to prostě, střídám to různě a není to tak, že bych měl jednu jako úplně oblíbenou značku. Spíš třeba u toho výběru čajů se zkouším jako člověk, který má nějaký ekologický cítění, tak se orientovat taky podle těch věcí, které se týkají jako certifikace Fair Trade, certifikace bio a podobně, což v dnešní době už je možné, ještě před těmi 10-15 lety, to v zásadě byla věc, kterou tady v Česku se těžko se hledali ty možnosti, dneska už ty možnosti jsou, takže já se snažím i podle tohoto vybírat.
No, mě určitě pomáhá zdravotně, jako to na sobě docela cítím, že asi hlavně po ránu teda potřebuju do sebe dostat prostě něco teplýho, prostě nějaký teplej nápoj a ten čaj je taková jako nejrychleji připravitelná věc, navíc taková jako relativně pro to tělo jako neutrální, že to není prostě žádný ohřívaný mlíko nebo něco podobného, co je zase spojeno s jako jinými, řekněme, věcmi, které můžou zhoršovat některé zdravotní problémy, takže z tohohle titulu ten čaj je prostě takřka ideální nápoj, který si člověk ráno, pokud potřebuje do těla dostat něco teplýho, tak který si může připravit. A toho teda využívám jako naprosto pravidelně, prostě den začínám tím, že si ráno hned, když vstanu, tak uvařím čaj. A samozřejmě v průběhu toho dne těch čajů je potom několik a většinou tím čajem i končím.